Takže ahoj párci, já vás vítám u nového videa. Jak si můžete všimnout, tak zvuk nesedí jako s obrazem, protože jako největší expert jsem si nechal vypnutý mikrofon samozřejmě. Nestalo se úplně nic zásadního, jenom jsme se přesunuli vlastně z toho předchozího videa tady do toho, tak ty místa jakoby jsou změněný, protože začala být velká bouřka ten den večer, kdy už jsme jakoby skoro spali, takže my jsme se přesouvali, furt jsme na Lago di Garda, akorát jsme se přesouvali na jiný odpočívadlo, kde nebylo tolik stromů, protože jak jsem říkal, byla bouřka, trošku jsme se báli. Takže jsme se přesunuli, vůbec jsme nevěděli, jak to tam vypadá nebo tohle. Stáli tam obytňáky dva, takže mezi ně jsme to zaparkovali a ve finále se z toho vyklubalo docela hezký místo s krásným jako výhledem. Takže další poznátek z Itálie, jestli pojedete Lago di Garda po té, když se koukáte na mapu zase, tak po té levé straně, tak je to tady samej tunel, opravdu samej tunel. A jako je to tady hezký, takže jedete u toho to jezera, takhle máte krásný výhled teďko třeba, ale de facto tři čtvrtě té cesty jedete prostě v tunele. Což jako na té druhé straně zase je lepší, že jedete u toho podtřeba. Tak zatím se tady čekáme v koloně. Tady paní přišla na super nápad, jelikož nám furt topí auto. Upára nohy na nejvíc, tak tady sušíme prádlo takhle hezky. To si myslím, že je geniální nápad, aspoň využití toho nepříjemného. Takže tady sušíme, no a snad se neuvaříme, protože já mám úplně vařící boty. Se si slinknu. Kamarád další, člověče. To mě vždycky potěší. Během chviličky prostě zase chcanec jako kráva a nehledě na to, že už tady v té koloně co jde okolo není žádná jako odbočka nebo tohle navigace nám nic neukázala, musíme prostě tady čekat, tak už tady čekáme asi 3 hodiny, takže jako nic moc, no, cesto. Že mě nič maj, ale jako stojí 100 euro, 300 wattovej, jo. A v té nejvyšší má snad 600, ale jako za 100 eček tohle se mi zdá jako moc, když u nás to stojí de facto pár korun, jako, takže ještě se koukneme jinde, protože nechci utrácet za každou cenu jako takovýhle peníze. A když tak vemu ten z toho elektra prostě za těch 30 eček, protože to by mohlo stačit ta 50 a jako tohleto, to si myslím, že je docela síla teda. Trošku to blbě jde otevírat, já si vyndám vercajk a jdeme opravovat, protože máme povolený vejfuk a dělá to hrozný bordel. Takže tam jak je ta spona, tak si to musíme tam trošičku jako pošestovat. Takže se tady sledovat. Nebo možná uvidíme. Se protáčí. Ještě jednu 17 budeme potřebovat. 17. 19. 21. Nemáme 17 druhý. Jako profík, viď? Špinavý. Sakia. Myslíš, že se to spravilo? Už se to spravilo. Ne, my jsme to spravili. No, už jsme to spravili. Kdyby bylo nejhůř, tak tu máme Edíka malýho. Tak o pár kilometrů dále
se nacházíme tady u Unie Euro, to je jakoby elektro tady, to jsme byli třikrát. A jinak, jak jsem říkal, tak mi to tady připadá jak po nějakém hurakánu nebo po něčem, jo. Protože, jak to tady jakoby nevidět. Tak prostě to jako není takový úplně, nevím, takový jako obydlený mi to nepřijde úplně tolik, jo. Ale my už tady jdeme, teda. Jdeme skáněť převaděč. Spojitosti. Takže kucí, stala se nám taková věc, že jsme mezi tím, co jsme se jako neviděli. Takže jsme vrátili tam ten převaděč, neboli prostě měnič. A o kousek dál, ani ne kilometr, jsme našli karavan centrum. Takže tam jsme koupili takovýhle přímo, jako special. Ale stejně ho budu muset napojit na baterku, očmiknout ten do toho slotu. Ale tady ten prostě vypadá líp, má to navíc i USBčka, dá se zapínat, vypínat, takže to si myslím, že bude lepší. Jinak tady ty měniče jsou opravdu hodně drahý. Tam chtěli za tady ten 150 W a za 350 W, nebo kolik tam bylo, chtěli nějakých neskutečných 94 euro. My teďko jedeme do Mekáče, najíme se na klasiku takovou, no, naší, ale pak pokračujeme dál směr Monako. Tak je to neuvěřitelný, ale nabíjíme krásně. Už to jede a budeme mít nabitýho drona, potom i počítač. Dneska ještě asi budeme natáčet nějaký video, potom až se zakempíme, takže bude vlastně úvodní video pro vás. Takže my jedeme dále. Normálně musím říct, že nejhorší řidiči, co jsou, tak a co jsem zažil, tak jsou normálně Italové, protože to jsou těžký prasata. Normálně fakt předjíždění, normálně v těch jakoby odbočovacích průhzích, jako několikrát se nám to stalo, bez blinkru, jako že ti tam vjedou normálně před auto, prostě no problém. No a teďka si tady ještě hezky postojíme, jsme někde před Milánem, do Milána tady asi nejedem. Chtěl bych se přiblížit, ještě ujet zhruba jakých 100 kiláků a přiblížit se tomu Monaku a ještě to někde zakempit a zítra dáme Monako asi, takže uvidíme ještě kam dojedeme a už se z toho taky trošičku jako to, no, budu řídit, jako není to úplně takový jako dobrý. Na druhou stranu. Kola zapomnělý tady, zarostlý úplně. Tady nechali a utekli. Radši. Jo, tady je živo, jo. Tady třeba tady u toho. Tady je živo, no. Jinak je to takový, já nevím. Taký kamper, jako. Že my jsme v aplikaci Park Fortnite našli jedno místo tady u nějakého prostě shopu s kemprama. Takhle tady prodávají, tam nahoře můžete vidět auta, tady už to je jakoby, už to je pro kempery, co nemají kde přespat, nechtějí platit asi pro jakoby za kemp. Tak to jsme tady teda našli, tady zůstaneme dneska a myslím si, že je to dobrý místo, jsme 350 kiláků zhruba od Monaka. Ještě dobrou věc, co jsme si koupili dneska, tak to je tadyhle ta reflexní jakoby táto. Jsme neměli, já jsem jí teda, já ji mám doma, ale nechal jsem jí tam a mám menší, takže ta by stejně nevyšla na celý okno. Takže jsme za nějaký 3 euro koupili tadyhle tu, prostě která to. Nemáme teda na boční okna, ale jinak všechny okna máme teda zakrytý, až tady na ty dvě boční. Takže to si myslím, že je dobrý. A já jdu nabíjet a už si pomalu půjdeme lehnout. Protože je nějakých 8:30 a ráno bychom chtěli vyrážet docela brzo, aby jsme byli prostě v Monaku nějak jakž takž, protože Bůh ví, jak to zase dlouho bude trvat, protože dneska jsme strávili zhruba 4 hodiny čekání jenom v zácpách a úplně mě to tolik nebaví, takže dáme si něco k jídlu, nakoupili jsme si v Lidlu a vy se mějte hezky. Sledujte můj web na fotky, na Instagramu můžete najít nějaký fotky, Facebook a takhle. A my se vidíme zítra, neboli u dalšího dílu, mějte se hezky, ahoj.